Je úplně to samé, když se nehraje juniorská liga, tak kam z hráči, kteří se nevejdou do základní sestavy, nedáte jim možnost, aby si zahráli 5-6 zápasů v řadě, no a ono to potom někde hold znát být musí. Tohle je nesmysl od Krejčího, to je absolutní nesmysl. A já musím opakovat to, co jsem několikrát říkal i psal o Ladislavu Krejčím. Podle mě je to skvělý hráč pro budoucnost, pokud sklidní emoce, sklidní hlavu. Protože fotbalově může jakémukoliv týmu výrazně pomoci, ale takovýmhle úletem rozhodně ne. 85. Ne, to je na červenou, tam je loket dopředu, to je pro mě červená karta, to ať se na mě rozhodčí, jde nech nezlobí. Ne, to je to hlavně zákeřný, nebezpečný, protože Krejčí musel vědět, že tam přijde pozdě, hlavně ten zákrok nic neřeší, neříkám, kdyby tady jako zastavoval nějakou, ještě bych pochopil nějakou akci, která by znamenala, že někdo půjde sám na bránu, ale totální prostě nesmysl. No, rozhodčí a jeho svět. To je, no. Je to jasné. Bude se měnit žlutá za červenou. Ale tak prostě na druhou stranu, jako při vší úctě k talentu a k potenciálu Krejčího, tady prostě zase třeba prostě si to bude pamatovat a ta hlava to zapíše hodně hluboko a prostě tohle už neudělá. No, ale bohužel on to není první zákrok podobného charakteru.